Takže dovolte mi, aby vás tady přivítal u nás o Slovickém mlejně. Řeknu vám trošku z historie, pak vás vezmu tady vedle do mlejnice, kde vám vysvětlím, jak to pracovalo. Takže první zmínka tady o Slovickém mlejně je z roku 1352. Je to jenom strojový zápis, víc potom se dozvídáme z Berní Ruly, což je vlastně rok 1654, kde už víme, že je tady mlýn o jednom kole, osedlý nějaký Tomáš Mlynář a ke mlýnu patřilo 16 strychů pole. Rod Harantů, což vlastně byli poslední majitele tohohle mlejna, tak ty sem přišli z Vrdličívsi ze Střídky, kdy tenhle mlejn v roce 1829 zakoupili. Pak se ten mlýn dědil z pokolení na pokolení, až poslední rodiče měli 12 dětí. Za druhé světové války už byl ten mlýn tak zastaralý, že ho Němci ani nezablombovali, takže celou válku se tady mohlo mlít po nocí na černo pro široký okolí. Ty rodiče zemřeli hned těsně po válce a v tu dobu tady na mlejně už zůstal jenom nejstarší syn František a nejmladší syn Karel. Nestalo se jako bývá zvykem, že mlejn zdědil nejstarší syn, tady se to stalo naopak, tady mlejn zdědil nejmladší syn, ale s tím, že ten nejstarší tady měl doživotní vejminek. No a pak přišly 50. leta zakládání družstev, socializace vesnice. No a protože rod Harantů byl za jedno movitej, za druhý vážený tady ve vsi, tak bylo třeba, aby podepsal družstvo jako první, což ten Karel jako majitel odmítl. Takže i když už měli po vojenské základní službě, tomu Karlovi bylo 35 let, Františkovi 50, tak byli znova povoláni na vojenské cvičení, který si odsloužili u pomocných praporů v Komárně a to cvičení trvalo 702 dní, což vlastně byla nejdelší možná doba. Když se vrátili zpátky, tak pozemky už stejně obhospodařovalo JZD, dobytek byl svedený v JZD a mlejn vykradený. Dneska je to majetek Jihočeského kraje, Muzeum středního Poltaví Strakonice tady dělá údržbu a správu. Rekonstrukce potom začala hned na jaře v roce 2005 a končila v prosinci roku 2007 nákladem necelých 18 milionů korun. Hřídel, která spojuje vodní kolo a tady to paleční kolo, což je tady to zubatý, tak tu bratři Harantové ještě v 80. roce vyměnili. Mlelo se tu až do roku 1983, ale jenom pro svoji potřebu.